Hej, to hovno smrdí až sem, ale vlastně, jako... To jedno velké bach. Pár lidí se jim prošlo. A chutnali jste, jestli je to hovno, jestli to není Nutella třeba jenom stará? To jsem myslel, no ale bylo to hovno. To nemusí být hovno prostě. Jsem ředitel tohohle autobusu, mám svý pravidla a svý know-how. Jsi ředitel tohohle autobusu, nebo se vůbec nevrátí. S kolem svým se nesmíš, máš to tady černý na bílý. Nechtěj, abych tu řval na celý kolo, prostě si píše, když s tím kolem i hned nezmizí. Zatím to vypadá velice slibně, ten výlet. Aneško, chytřiní špádlo. Když budeme sedět tamtým směrem, nakloníme se doprava. A kontra, na mě ne, na mě ne. Chytřiní špádlo. Ještě níž. Nepouštěj pádlo, kočko, nepouštěj. Rychle, znova, zatoč to. Bude tam šuter, tak se vyklopíte, jo? Háčku, chytři loď, předek. Jakub se soustředí a to jsme tak nějak... Pádlo, držte pádla, výborně. Dobrý. Jo, ale já jsem mi to furt někdo natáčil. Je naše chata malá, skrytá před světem, jak si spřála. Pohádku lesu přenesu do tvých očí a svět se s námi v té samotě zatočí. Thank you.